prostorách radnice Prahy 13 se uskutečnilo tradiční vystoupení dětí ze základní umělecké školy ve Stodůlkách. To se konalo po 3 letech, kdy jeho realizaci překazila protikoronavirová opatření. Děláme to už tradičně, vždycky v ten adventní vánoční čas se snažíme využít tento prostor, reprezentativní prostor na radnici, a základní umělecká škola, která má obrovskou tradici právě na Praze 13, tak si vždycky připraví nějaké pásmo a je to zároveň i jejich představení té celoroční práce pro rodiče a nejbližší příbuzné, takže patří to k adventnímu času a je to něco takového, čím už zakončujeme vlastně ten letošní rok. Dnes večer určitě uvidíte všechny 4 obory, protože tradičně na všech pražských základních uměleckých školách, které není málo v Praze, se vzdělávají děti ve 4 uměleckých oborech. Hudební, výtvarný, literárně dramatický a taneční obor. Takže vždycky my se snažíme na tom vánočním koncertu předvést všechny 4 obory, aby byla vidět ta škála možností, rozmanitosti, co všechno žáci můžou studovat. Děti, pražské děti můžou studovat na základních uměleckých školách. Mezi radnicí 13 a základní uměleckou školou probíhá dlouhá léta spolupráce, kterou si obě strany jen vychvalují. Máme výbornou spolupráci, protože základní umělecká škola tady byla od nepaměti a zároveň se snažíme, aby tím, že se rozšiřuje, aby mohly děti chodit na výuku i do našich základních škol, takže vlastně jako pronajímáme nebo pomáháme s pronájmem prostor pro základní uměleckou školu. Dále samozřejmě snažíme se dělat takováto vystoupení a do budoucna máme připravený projekt, který by měl dosáhnout toho, že na Slunečním náměstí bude postavena kompletní nová základní umělecká škola. Koncert slavnostně zahájila ředitelka školy spolu se starostou, který během svého proslovu všem přítomným také popřál do nového roku. Určitě bych divákům chtěl popřát pokud možno co nejklidnější svátky. Samozřejmě obligátně zdraví, ale teď ještě víc po tom letošním roce platí, že bychom si měli přát, abychom žili v míru a aby ti, kteří řinčí zbraněma, tak aby už se trošku umravnili a neblbnuli. Během programu si návštěvníci užili nejen vystoupení pěveckého sboru, ale také například ukázku baletu a další. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.